Takže ahoj lidi, tohle je nový video na tom kanálu a tohle je slibovaný challenge s Péťou. Čus! A je to citronový challenge, každý má 8 kousků. No, stejně není vědět. OK, tak... Pustíme se do toho. Tak kdo to bude mít dřív, tak počkáme 3. A počkej, ještě pravidlo. Kdo to vyplivne, tak to musí sežrat prostě. Jo, a kdo bude mít na talíře prázdno, vyhrál. 3, 2, 1, teď. Ty jsi na botuš. A ty vole. Ty vole, si dám vypravný kýzy. A první kousek Počkej, dojdu pro koš. Nesmíš to vyplivnout, vole. Druhý kousek. No, ty vole. Tady máme koš. Nesmíme to ještě zapít. Ty vole. To prdele. Kolik máš kousků ještě? První vole. Neměli jsme si dát míň? Ne, to je v pohodě. To je za 25 odběratelů, fuj. Já si dají 25 000, vole. To jsem takhle uvažovat. To je pro vás. A druhý, pojď třetí. Ty vole. Ty vole. O prdele. To už je jako tam ten Tinken Challenge, vole. Jo no. Kámo, teď to úplně cítím úplně. Fuj, tady to úplně cítím. Aha. Ten druhý byl v pohodě nějak, ale ten třetí už ne. Kámo, ten třetí byl úplně hrozný. Já už teď jdu na čtvrtý. Jako ten čtvrtý už nedávám, vole. Já jsem nedával ten třetí. Tak jo, teď se už nejde. Nejde. Kurva. Sorry za prostý slovo, ale... Nevyplivil jsem, to byla to jenom slina, to jsem nevyplivil. Máš pořád v buchobě ten. Ne, už ne. Jdu na patý. Ty krávo. Jaký kokot, ty na čo až vymyslel? Co jsi to vymyslel, vole? Kořice byla asi lepší, co? No ne, stejně tak ne. Ne, to je pohodě. Už se chce blejt. Mně se chce víc blejt než z toho protlaku. Tady budete mít odkaz, jak jsem teďka, tady. Ne, tady. No, Tak, tady. Budete mít odkaz, jak jsem jedl ten protlak. Ty vole, to trvá 3 minuty, vole. Já když si volíznu, vole, to, co mám v hubě, tak cítím úplně to kyselý. Jo, Pojď, jdeme 6. Run! Já budu asi 5. Já nevím. Já se bojím. Ty vole. Péťo, co jsme to vymysleli? Ty jsi to vymyslel. Já jsem Tady tam vypadá v pohodě, co? Ty jsou úplně nejhorší, ty malý. Já jdu 7. Ty jsi borec, já to nedám. Do prdele. Ty vole to. Dej to. Fuj, ty jsi už. Jenom flus, vole. On si tady ten poslední máchá ve svým. Jenom pecka, vole. Já ji nechci, já ji prostě nesežeru tu pecku. Fuck off. Jak to nedá? Ty to nedáš? Ne, nedám. Musíš to sežrat. Dělej. Co když jsi vyhrál?
Prostě to musíš sežrat, dělej. Musíš to sežrat. Co když ne? Dělej. Co se stane? Dobro, sežer to, dělej. Tak ještě máš jeden, čeká na tebe. Dělej, že? Bo nemáme dost času. Ty vole. Mně přišel, že nejhorší byl zatím ten 7. Ten 3. mi přišel, že byl nejhorší. Ne? Je to dopryč, vole, nechci to ani vidět. McQueen! Ne, tak ne. Ty vole, hej, Já kámo. jsem malem poble. Ne, kámo, ser na to, jestli nechceš. Ne, neser vlastně na to. Sorry. Tak jo. Já tu mám poslední a 8. Ty vole. Já jsem jich sněd 5, vole. 8. 3, 2, 1. Teď ne. Si to užijte na smej, vole. Já už do toho nejdu, já jsem srap, vole. I win! Victory, low. Jo. Takže, Defeat. nesežereš to ještě. Ne, nesežeru. Já jsem fakt úplně, vole. OK, tak já se s vámi loučím. Děkuju za překonanou hranici 25. Možná vám to přijde málo, ale mně to přijde dost, protože jsem chtěl původně jenom 10. A další challenge budeme dělat za 35 nebo za 50. Ne, to je moc. 35 nebo 30. Za 40. Kolem té hranice 30. No, prostě 33. 35. 35, no, 30. Takže já se s vámi loučím a čau! Čau.